Vnitřní světy, surrealistické pohrávání si s realitou či snění. To jsou prvky, které spojují čtyři krátké filmy z dílen studentů FAMU. Ty se promítaly na studentském filmovém festivalu Imaginarium. Na festival jsme vybírali tematicky. Nejdřív jsme si určili téma Imaginarium a pak v návaznosti na to jsme vybírali filmy, které jsme chtěli. Šlo o surrealistické filmy, imaginativní snové, které posouvají právě, kde filmaři se hrají s médiem filmu, aby vyjádřili vlastně vnitřní svět člověka nebo nastínili nám nějak lidskou mysl. Filmy, mezi kterými se objevil i českým lvem oceněný snímek Elektra od Darji Kaščejovové, doplnili snímky Mezery, Chrysalis a Deniska Umřela. Po promítání následovala diskuze s režisérem jednoho z děl. U toho krátkého animovaného filmu je možný, že si to třeba jako v případě těch mých věcí, že si to vlastně vymýšlím, já režíruju to, animuju to, výtvarno dělám já a tak dále. A to mě na tom baví, že to je vlastně taková one-man show. FAMU Shorts byla sedmá projekce v pořadí v rámci studentského filmového festivalu Imaginarium. Festival potrvá až do konce dubna. Ačkoliv na samotné filmy diváků museli vystačit jen prostory Café Skala, na závěrečný večírek výjimečně zavítají do předsálí samotného kina. To už je skoro rok kvůli špatné statice zavřené. Pro Muny TV, Hana Havelková a Eliška Jankových.